Nigra se velikostí od čápa bílého téměř neliší. Splést si jej však nemůžeme, neboť čáp černý je bílý jenom na břeše. Jinak má černý šat, který má u starých ptáků kovový duhový lesk. Nohy a zobák jsou u starých ptáků červené, kdežto mladí ptáci černí mají nohy a zobák šedozelené. Čáp černý táhne podobně jako čáp bílý dvěma tahovými cestami a jeho zimoviště leží také ve východní, snad i v jižní Africe. Asijští čápy zimují ve východní části indických poloostrovů. Pohlavně čáp dospívá ve třetím roce života. V posledních letech se jeho stavy opět snížily. Čáp bílý, cikonia, je nejznámější z celé čeledi. Je to velký pták až 1 metr dlouhý. Bílé zbarvení je porušeno jen černými letkami. Zobák a nohy jsou červené, avšak mladí ptáci mají zobák černý a nohy zprvu růžové, později žlutavé. Sledujeme vyvedenou rodinku vrány obecné černé, Corvus corone. Hranice mezi oběma rasami rozšíření, které v naší republice žijí, to jest vrány obecné černé a vrány obecné šedé, probíhá u nás hruba po Labi a Vltavě. V západních Čechách je domovem černá vrána, ve východní části naší republiky je vrána šedá, Corvus corone cornix. V širokém pruhu západních Čech však můžeme najít obě vrány společně. Svrčilka slavíková Locustella lucinioides patří u nás k nejvzácnějším druhům ze všech svrčilek. Zimovat odlétá až do rovníkové Afriky.
Jespák bojovný Filomachus Pugnax připomíná svýma dlouhýma nohama a zobákem spíš borouše než jespáka. Popis jespáka bojovného bude dosti obšírný, neboť samec a samice jsou velmi rozdílní a také mezi svatebním a zimním šatem samce je veliký rozdíl. Sledujeme ptáky v podzimním období. Přes území naší republiky protahuje v celku běžně, avšak nehnízdí zde. Sledujeme exemplář borouše šedého Tringa nebularia v podzimním šatě. Zde ve společnosti jespáků obecných, Calidris alpina. Jespáci obecní patří u nás mezi nejhojnější zástupce jespáků. Borouš šedý protahuje přes naše území v celku pravidelně. Patří k větším druhů vodoušů, měří 30 cm. Má nápadně zelené nohy a černý slabě vzhůru ohnutý zobák. Na hřbetě je černohnědý, zimě šedohnědý. Vodou šedý hnízdí od Skotska přes severní Evropu a valnou část severní Asie až po Kamčatku. Zimuje v Africe, v jižní Asii a Austrálii. U nás protahuje pravidelně v dubnu a květnu, za podzimního tahu koncem července, v srpnu a v září. Poslední jedince můžeme zastihnout ještě v říjnu a v listopadu. Jespák obecný, Calidris alpina, patří mezi typické bahňáky, kteří oživují na podzim zřídka už na jaře v řeji našich rybníků. Je to milý host ze severu, s ním se nesetkáme nikde jinde, než na samém pokraji vody, kde buď nehnutě sedí a odpočívá po celonoční pouti, nebo zase cupitavě pobíhá a čile hledá ve vodě potravu. Už rudonohý Tringa totalus je v posledních letech u nás velmi vzácný. Hnízdí téměř v celé Evropě, kromě Anglie a v celém mírném pásmu Asie. Je přísně tažný a zimuje v Africe a v jižní Asii. U nás dřív pravidelně hnízdí. Tato skutečnost však již patří nyní minulosti. Několik párů hnízdí pouze v jižních Čechách a na Moravě. Sledujeme odpočívajícího jedince ve společnosti několika morčáků velkých, Mergus merganser, hostů ze severu. Koliha velká Numenius arguatus je typický představitel tohoto zvláštního rodu Numenius. Měří 53 až 58 cm a svou váhou kolem 1 kg je tedy největší z evropských bahňáků. Hnízdí v západní, ve střední a severní Evropě, ve valné části východní Evropy, v západní Sibiři a ve střední Asii. V Evropě je koliha typický obyvatel rozsáhlých, pokud možno vlhkých luk, nepříliš zamokřených močálů, bez porostu stromů. Žádný z našich bahňáků nemá tak příjemný hlas jako koliha velká. V posledních letech se hnízdění naší republice počítá pouze na jednotlivé páry.
sledujeme skupinku vroušů šedých zaletu. Jeřáb popelavý, grus, žije nyní u nás poměrně běžně. Domov jeřábů je dnes především ve slatinách a na bažinatých pustých místech v lesích od severní Evropy, Asie až do východní Sibiře. Na zimu přelétají nesčetná hejna podél Nilu do Sudánu, z Asie zase do Indie. Na jaře se vracejí v dubnu a v květnu na svá severní hnízdiště. Liskonoh úzkozový Phalaropus lobatus patří u nás ve velmi vzácným zatoulancům. Hnízdí daleko v tundře, od Irska, severní Skandinávie a Estonska přes celou severní Asii a Ameriku až po Quebec a Manitobu. Obývá tedy širší pruh území než jeho větší příbuzný. Hnízdí nejen na mořském pobřeží, ale i daleko ve vnitrozemí, na březích řek a jezer, na ostrůvcích, uprostřed toků sibirských řek a na mělkých rozbahněných místech. V zimě obvykle pobývá na mořských březích. Leňáček obecný, neboli říční Alcedo Atis, je jediný u nás žijící zástupcem této kočeledi leňáčku. Často bývá nazýván létajícím drahokamem našich potoků a řek. Jako azurová jiskra se třpití jeho modrozelený šat, jako žhnoucí meteor se řítí v honbě za potravou nízko nad vodou. Barva peří se nám zdá při každém pohledu a při každém pohybu ptáka jiná. Tento barevný skvost žije ve větší části starého světa a podle povahy podnebí vytváří několik ras. Není nikde příliš hojný.